Zdravím tady Trot, vítám vás u 38. dílu naší kampaně za záchranu lidstva. Hrajeme Phoenix Point, no a pod poslední epizodou tak bylo v komentářích, že máme v některých základnách zdvojené budovy, což samo o sobě u některých nemusí být špatně, ale třeba zrovna satelitní spojení nebo odpuzovač mlhy, tak nemyslím si, že když bychom jich někde měli víc, tak že to bude mít pozitivní efekt. Takže si to zkusíme projít, akorát to může být trošku problém, no, protože já i máslo v lednici hledám 10 minut. OK, takže valut 13. Za mě cajk, jedno spojení, jeden odpuzovač, Rapture je na tom podobně, nemá teda, má všechno, odpuzovač, satelitko, OK, bohemka, odpuzovač, satelit. Tohle je právě, že já bych strašně rád, aby ty základy měly jednotný raster. Mně by to docela dost pomohlo, kdybych si ty baráčky stavěl na stejná místa, no nic, no. Bravo, tady máme naše laborky, jeden odpuzovač, jeden satelit, Charlie, laborka. Charlie nemá ještě odpuzovač, Charlie je kde? OK, Charlie je v cajku, proto nemá odpuzovač. Satelitní, to je to stejné? Jo, jasně, tady jsme to zrušili, protože nás kryje Synedrion. OK. S tím nemám problém. Tak, sedmička. Laborka, odpuzovač. Jo, právě si nemyslím, že třeba laborky, takže nemůžou být ve více exemplářích v jedné základně. Můžu se plést a potom je to totálně blbě a vyhodili jsme hromadu peněz, jo, ale... Ale tady máme odpuzovač a jeden už tady stojí, OK, to znamená zbourat. Naštěstí se to akorát začalo stavět, takže dostaneme v podstatě 100% financí. Laborka, produkce jídla, satelitní spojení, devítka taky ještě nemá odpuzovač. No, hele, tím pádem... Já bych tady mohl hodit odpuzovač, když jsme ušetřili ty prachy. Jo. My jsme tady ušetřili dost peněz, nebo ušetřili jsme za jednu, tak to uděláme zde. Ať to máme pokryté. Produkce jídla, tohle by mělo být na severu. Jo, tady... No, tady by se nám to taky hodilo. Teď je otázka, jestli to třeba neděláme v 12C. Ale tu mlhu... Já potřebuji strašně hodně matroše, to je úplně hnus. Jak nemáme suroviny. Takže tady je tím pádem pohoda, produkce jídla, 11 odpuzovač, přesně. Ne, to není, 11 je jinde. 12 odpuzovač, produkce jídla, ano. Já to vždycky poznám, že tam je dvojitá produkce jídla. Na Aliašce, že jo? Je to totiž logické, jo? Aliaška je známá jako obilnice světa. Takže tak. 14. Laborka. No, tady bychom taky potřebovali, hele. Nemám kde vzít a nekrást. Děláme laborku. 14. Satelitní laborka. OK. Budeme muset rozjet potom ty odpuzovače. Co nás ale čeká dneska? Jo, jedna parta se pokouší zachránit tady základnu Synedrionu. No, nevím, jestli to stihnem. Jako fakt nevím. Pandorani tam mají dvojitou převahu. Druhá partička, ne, ty tady zkoumáš, ty tady čekáš na něco. Až se nám objeví další věci na prozkoumávání. Chápu. Tady máme co? Časová schránka.
Já tady potřebuji potom dostat druhou partu do Ameru. Tak a vy půjdete, prosím pěkně, zde. A to jsem si chtěl udělat... To je super. Inteligence tohoto tvora je nízká. Jo, a ten bonus taky. Fajn. Výzkum, ten nám probíhá úplně brutálně. Vývoj technika, 13 hodin. Pohodička, tady tohle to asi uvidíme, jestli nahodíme nebo ne. Protože... Potřebujeme munici pro našeho borce. Ok, vy se přesuňte teda tady. Vysoká Pandorané. A ta hnusná velká věc. Tak jo, jdem na to. Budem potřebovat asi hromadu munice, takže na to, to ještě si projdem. Prokop, vem si munici. Tak, tady víme, že ty spider věci žerou fakt jako hodně munice, jo? Tak to nějak jako rozhodíme takto. Uneseš to, uneseš. Možná to Prokopovi, takže ještě zvednem. Tady. Můžeš brokovnici? Hele, můžeš. Takže rušíme pistoli a přicházíme na brokovnici. Já jsem totiž měl sen. Měl jsem sen, kdy... Náš berserker naběhnul mezi partu nepřátel a zblízka je střílel brokovnici a zabíjel, to znamená resetoval si tahy, to všecko za jeden point. Protože berserker má výhodu, že všechny akce ho stojí jeden point. Všechny. Nejenom akce zblízka, jak to má, jak to máte s tím torzem, že jo, kybernetickým. Takže to zkusíme nějak takto rozjet. Tady bych vám potom strašně rád dal ty SMG. Ty můžeš mít hele, my vlastně všichni můžeme mít brokovnice, protože máme ty, že? Asalty, třídy. OK. To by nemuselo být úplně marné. Tak, tady si dám. Když tohle asi nebude. Jo, dáme si. Prostě chceme mít munici a chceme mít jistotku, že nám ta munice nedojde. Výborně. Vysadit jednotku. Tak. Super. Příliš neriskuji. Jo, to už jsem se naučil, děkuji za tip. Zjistil jsem, že nemusím ty jemzáky všechny zabíjet. No, teďko, nechceme, aby tady byla hadice. Ani náhodou, hadice jsou hnus. Hlavně tím ovládáním. Nechceme, aby tady bylo něco horšího, než je hadice. A pak chceme to tady celé nějak rozmátit, no. Nejhorší bude zas najít toho jňupa. Tak, to tady vypadá. OK, tady je borec tady. Kde on může být? Tyjo, tady asi ne. Tady? Podle mě tež ne. Tady je. O co? 100% je ten chlap... Ty krásno, ale my to máme daleko od evakuačky. Posledně nám to vycházelo fakt jako pěkně, OK? Tak, já si myslím, že ten chlapec je tady, jo. Myslím si, že jo. To znamená... Kdo jde dělat bojový průzkum? Hevik? My jsme nic nenašli? Okay, zkusíme se stáhnout tady před tohohle chlapí. Jo, bych se strašně rád dostal. Já se tam dostanu. Ten se tam nevyšplhá. Advent. OK.
Jo, tady je evakuačka další. Čekaj, to někde jsem. Jo, je tady evakuačka. No ale podle mě bude možná lepší běžet potom zpátky, jako nevím, nechci nic říkat. Vyhneme se tady tomu Husákovi. Catch me if you can. Tak, milý. Ah, výborně, sniper. Je tady hadice, ne, nechci. Burník. OK, no, takže potřebujeme mít snipery na pozicích příští tak ideálně. Kdo oni se můžou vyrojit. Je tady hadice, je tady tenhle chlapík, zatím OK. Tohle doufám, že už neuvidím a doufám, že mě nebude otravovat, ale on mě bude otravovat. No a tady je další chlapec. Já nic neudělal, OK. Další. Ti nablízko jsou relativně v cajku. Musíme se mu tuhle mrchu. Tak, co vidí naši snajpři? Vidíš toho a vidíš toho. Dobře. Takže, rozjedem to. Potvrdit. Ready to engage. Ještě daleko. Tohle by bylo jistější. Jaj, on to netrefí. Já jsem to věděl. Já jsem věděl, že to ten chlapec netrefí. Dobrý, jeden. Tak, ty nám tady prosím dej dosah pohybu. Toho snipera musíme zabít. Jsem asi neudělal úplně chytře. Takže pojď sem. Tohle, jo, našel jsem tohle, ok, vajíčko. To je ještě v pohodě. Let's blast them. Tak. Teď ty prosím dej akční body tady. My se snajperem si hodíme toto. A dorazíme tady pána. Do, hlavně se tref, prosím. Děkuji. Děkuji. Plus 3 body vůle, parádička. Tak. Ty kráso, no, co s tím? Nemá smysl. Hodíme si point. Tak. A rozjedeme tady toho. Hlava down, ok. Mohl bych tady hodit návnadu. Což asi úplně nechci. Tak, tady máme heavyka.
Tady toho moc neudělá, jako zatím. Pojď dopředu. Jo, já vím, že tady je chlapec, však v klidu. Tak. No já bych se teoreticky dostal sem, ale já se nechci přibližovat tady k tomu chlapíkovi, pak bych ho musel zabít. Já chci je nechat dojít ke mně. Tak. Jú, tady je bedna! Wow, to jsem nevěděl. A zrovna s tím, kdo má plný inventář, sakra. OK. Ty jsi zrovna ten, co nic neunese. Hej, tak to je mazec. Let's make this happen. Okay. Dobré, necháme to bejt. Tady nic nevymyslíme. Ale další. Počkat, to je z boku? Zezadu? To je zezadu. Parada! Ale ne, on to přežil! Sakra! Tady další. Dobré, hadice je ten největší problém. Ty si prosím tady pěkně lízni tohle. A jako seš platné ještě na blízko, že? Kolik on má života? 6, pokud se nepletu, ne? Tím pádem. Jo, tady tohle si nemusíme všímat, on totiž umře. Jenom mrkejte na to, jako tohle vypadá drsně s tou brokovnicí. Akce navíc já nepotřebuju. To znamená... tady je další bedna. Okay. To je zajímavé zjištění, že tady jsou bedny normálně. Tohle ubírá tolik. Tohle ubírá míň. Tak, buď to můžu praštit ještě, což je mi k ničemu, ale nebo já se můžu schovat, což asi udělám. Jak jsi na tom ty s inventářem? Ty máš docela místo, že se půjdeš pojat tady dovnitř potom. Jako berserker z brokovnici zní hodně dobře. Aha, dobře, to jsem udělal blbě samozřejmě. Zvládneš to zastřelit? Nezvládneš. Tím pádem možná to nemá cenu ani pokoušet a udělat to tady tebou, že? Ten
to přežijou všichni s takým mikrem života. Dva životy, 10 života, dobře, umře, výborně. Teď, sniper. Ty vidíš tohodle a vidíš tohodle, ale já se chci schovat před tady tímhle chlapíkem. Okay, určitě nechceme to, no, nechceme... Nice. Určitě nechceme chcípnout tady na... palbu dozad, takže ty zales. Ne, víš co, počkej, můžeš sem, ty to možná pobereš, ne? Ale houby... Jo, pobereš. Parada. Takže tohle jsme vybrali. Tady máme chlapce, který teoreticky... Tady se dá projít, jo. Jo, a je tu, hele. Je tu pan. Velký hnusák. Takže my musíme opatrně, abychom ho neaktivovali. Přemýšlím, jestli nahodit návnadu nebo ne. Tady odsaď se asi nikdo jen tak neobjeví. Že nahodíme návnadu sem. Snipeři. No my nechceme, já totiž nechci tady chcípnout jakože... Já totiž nechci tady chcípnout to... Že nebudu... Že aktivuju tady toho zmetka, já pořád nevím totiž co dělá, že jo? Dobrý, ty umřelý kr... Ale tady padal do děury, chlapec! No, na tohle pozor. Na hlídku. Tak. I'm repositioning. I'm repositioning. Aha, já odsaď vidím toho Tritona, to znamená, on uvidí aj mě, že? Úředník. Ok, takže já si tady hodím návnadu. Sem a střílet pod toho Tritona. OK. Nice. Ty vlastně nemáš místo, že? Máš! Výborně. Wow, tady je hromada věcí. Munice. Lékárničky. Ještě něco málo dokážeš sebrat. Ne moc. Ale něco málo, jo. Ty ne, ty máš plno.
Prokop něco dokáže sebrat. Pojď. Toulec prosím nedrianskou kuší, no to se žere taky hodně. Tisíce 600 zdraví, výborně. Další nepřítel, ok. Ale to jsou furt tady z té zadní strany. Ok. Tady někdo chcípá, nebo se mi to zdá? To jako, ty, jasně, že máš ruku na tři kusy, ale nemůžu... Nedělej tady blbostě. Ready to fire. Takže volné míření, ty můžeš střílet tady, ale bychom tě potřebovali dostat sem. No, jakože ta vůle je v háji, jo? Dobrý. Co ten náš druhý sniper? Dobrý, down, parada. Tak. Je otázka, jestli se tady ti borci mají jak dostat, jo? Ten Triton krvácí. Zkusíme ne to, zkusíme nic nedělat. Vypadá to OK. Tak. I'm repositioning. Příští kolo začnem. Okay. Co ten Triton, dokážeme ho sejmout? No. Ready to rock. Tak blbě za tím. OK, ty asi nemáš lepší úhel, že? Ne. Okay. No nic, tak začnem. Takže tady chceme jít sprintem. Se nedostanu. Už jsem si říkal, že se tady nedostanu. Tak. Teď si chceme dát nával adrenalinu. Tohle se nedá mířit, tohle možná bude lepší. Kokon z vejci. Prásk! Prásk. Prásk.
Výborně. Takže borec má 1000 života, 240 krvacení. No a my se potřebujeme teď dostat na tu druhou stranu. To znamená, tady když půjdeš... Ty můžeš dávat points, OK, takže to je něco jiné, to, tam potřebuje dostat někoho z brokovnicí. To znamená Prokopa. Uděláme to stejné z druhé... Do prkna! OK, no tak to není dobrý, protože tady tohle z toho jsem aktivoval, že? Sakra. Cože? Komu jsem dal ty body? O, oh, boha jeho a zle pryč, okej. Let's go. Tak, borec má 400 krvácení. Okay. Jsem tady, někde jsem mísnul dva pointy, abych zničil to poslední vejce. Není dobrý. To vůbec není dobrý. Ty máš hromadu points. Tady, když se dostaneš. Ty dva pointy mě budou mrzet, jako velice mě budou mrzet. Asi tady nejlíp. Ty dva pointy mě fakt budou mrzet. Tak, borec, krvácí za... Má 600 zdraví. Krvácí za 480. I'll try to get there in one piece. S tím nemá cenu nic dělat teďko. Já si myslím, že bychom měli zdrhnout. To je to, co si o tom myslím já. Protože ten chlap, on jako vykrvácí, jo, takže doufám teda. Zdrháme. Já, vedle, sakra. Škoda, a jo, počkej, aha, dobré, ne vedle, my jsme mu zničili vybavko. OK. Tady je štítář, to mě netrapí jakože vůbec. No, má to 120 života, to taky vychcípá. Blbý je, že Emily je v háji, jako docela. A ta brokovnice je super s tím berserkrem. Jako kombo, berserker, brokovnice, paradička, naprosta. Tady máš co za zbraň? Ty máš klepítko? Klepítko, okej, okay. Klepítko mě netrapí.
vím, že tady je tenhle. Třeba moc se zdrhnout, no. Potřebuje moc se zdrhnout. Jako teoreticky, tady bych byl za dva tahy. Tady jsem za díl, ok, zkusíme zdrhat tudy. Já nevím, co to dělá totiž. To je to. Já nevím, co ta mrcha produkuje. Tak, tohle mám. No, nejhorší tam bude dostat snipera, ale já mu můžu dát když tak nějaké points teoreticky. Nevím, co to bylo, je mi to celkem jedno, jako jo. Zdrhám. Tak, tohle chciplo. Dobře, ty se sem dostaneš, takže zdrhni. Tak. Já potřebuju tebe. Ty nezdrhneš, ok. Ty máš problém. Ty máš problém, hošku. Dobrý, to je v pohodě. Já nevím, co to udělat, co tohle to zrobilo, jako těžko říct. Já tady nahodím klidně tu. Jsi zablokovaný, ok. Wow, no to jsem tady tak jako úplně chytře koukal. Sakra. No, tady se nedá projít, výborně. To jsem potřeboval vědět. My chceme... Určitě sprint, protože potřebujeme sprint. Pak naběhneme sem a nahodíme si tu návnadu, ať jako nechcípneme ještě teďko na poslední. Nevím, je mi to jedno celkem. Nevím, co to dělá, ten psychický výkřik. A zatím dobrý. Hope I can find cover.
by nám to bralo body vůle? Jestli to bere body vůle? Identifying target. Tak počkej, chlapče, jako. Jestli nám berete vody vůle. Tak seš teda pěkný hnusák, 16. Šampiona, silník. Okay. Zdrhám. Tak tady jde proběhnout, tak já jsem si to nějak zablokoval asi sám. Těžko říct. A je to jedno, máme hromadu věcí. Což je fajn. Naše jednotky nejsou úplně rozbité, což je ještě lepší. Máme tady hnedka kousek základnu, kde se můžeme dát dokupit, což je úplně nejlepší. A zlikvidovali jsme další velkou základnu, nebo větší základnu. Vím, že je ještě třetí stupeň, někde to psali. Na ten se fakt netěším. Ale tady tato ta naše elitní partička už začíná být na tom hodně dobře. Já přemýšlím, že bych tady zase jednoho nahradil nějakým nováčkem, ať se trošku jako vylepšuje, víš co. Někoho někde, uvidíme, nějak to tady vymyslíme. Že bychom si nahradili někoho jakože nováčkem. Protože budeme stejně potřebovat další partu, jako to je víc než jasný. Okay. A já nemám suroviny ani na zásobníky. Ty krás, okej. Okay. Výroba nechci, já chci personál, zkusíme rozebrat zase nějaké cajky, jako. Zkusíme rozebrat zase nějaké cajky, co nepotřebujeme? Sešrotovat. Výborně, tady tohle můžeme něco sešrotovat, něco si nechám. Ať to máme v kupě. Vírus. Poškození, průbojnost. Ty palcaty by možná nemusely být špatné, no. Na vůli. Zbroje si nechám, zbrojí mám málo. Ale můžeme sešrotovat nějaké pistole. Tak, tohle nemůžeme vyrábět. Tohle je co, zásobník do hela. Můžeme sešrotovat něco málo tohoto. Království, království za lepší gausovky. Průbojnou ostřelovačku. No, s tím musíme opatrně. Máme tady nějaké brko. Vírová puška nových stoupenců. To bychom mohli dát Prokopovi. Jenomže ono to dává 5 víru. Jako asi, no zatím si nechám, jednu prodám, mačetu si určitě nechám, tady ty zásobníky prodám. Ty pistole, začal jsem používat brokovnice. Proč ne, tady tohle můžu sešrotovat. Teoreticky granáty, ale ty jsem jakoby vyrábil. EMP granát Zeus. Efektivní dostřel. EMP granát. Si dobře, nechám si EMP granát. Firebirdy. Já
mám tady ještě nějaké ostřelovačky? Nemám, že? Takže si nechám pár Firebirdů. Tohle můžeme sešrotovat. To znamená, tohle můžeme sešrotovat. Já používám věci Jericha, takže... Jo, něco málo tady pošrotujem, což je super. Něco málo tady pošrotujem. Tu ostřelovačku. Můžu já ji vyrábět? Já se musím podívat. Výroba. Tady, jednotlivé poškození. Laserová střelací puška, 120 poškození, efektivní dostřel. Pak tady máme Hawk, to je lehká ostřelovací puška, jasně, Firebird, Scorpion. Jako pěkná, no. Pěkná, ale jak si jako neumím, no. Tady Kyklops. Gaussovka ostřelovacího Jericha, tu můžem. Ostřelovací puška nezávislých, proč bych ji chtěl. Nevím. OK, to znamená, já můžu dělat Cyclopy, kdybych potřeboval. A Firebird už je překonaná technologie taky, ale nemůžu ještě ty... Já nemůžu ty průraznou od Jericha, no, dělat, to je na houby. Zatím nemůžu ostřelovačku od Jericha udělat. Tu průraznou. OK, ale to znamená, že já můžu klidně prodat... útočníků. Pušky, brokovnice. Brokovnice začíná mít hodně rád. Ty si asi nechám teďko. Brokovnice začíná mít hodně rád. Tak, pro doktory, no ty... Výrobové pušky se zatím nechám, kdyby se nám to hodilo někdy. Zkusíme je třeba výrobou taktiku. Tady máme šipky a tohle, to neumíme vyrábět zatím, takže to nechám být. Berserkers. Zásobník do Sacrifice, to taky neumí vyrábět zatím. Zatím nechám být. Ostřelovači. Firebird. OK, zatím nechám. Heavy. Kanister do plamenometu, no. Tady do toho nebudeme hrabat. Jaký granáty, ale ty jsem draze kraftil. Ale něco málo surovin jsme získali, což je super. To znamená, už budeme mít aspoň na munici. Jdeme zpátky na geosféru. Přesunte se na základnu, dáte se dokupy. Tady to bychom to teoreticky měli stihnout. Nemám sondy. No a vy potom asi půjdete do Ameriky, ale... Až potom, co vyřešíme tu základnu tady. Pojď, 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 musíš to stínout. Útočiště pod útokem zatracení, já, okej. Okay. Zatracení se vrátili. Aha, někde jsou. Síla obrany, síla útoku, tady bychom měli být v pohodě. Já se tam přesunu jenom proto, abych z toho vytřískal nějaké suroviny navíc. No a tady máme Pandorany. Jsme na tom s časem. No. Jsme na tom s časem tak, že si to dáme v delším díle, ale načistit tu misi můžem, že jo? Tak jo, tady je naše partička. Já jsem se měl pojat na výbavu. Vy možná máte ještě výbavu z toho území, ale to nevadí, hele, to je v pohodě. Kluci tady nejsou moc to, moc fajn.
Potřebujeme nějaké pokročilejší technologie. My máme nalevle nebo jaký jak blázen, ale nemáme technologii pro ně. A možná bychom v Heliosu, nebo do Heliosu si mohli nabrat 5 lidí, tak jako prostě na obranu těch útočišť. Většinou by třeba 5 mohla stačit liťáku, aby si postupně kluci říkali, jak máme velkou mapu. Mapa je úplně prťavá, hnedka tady máme kontakt! Kontakt! Jo, to seš vlastně tady zjistil. Okej. Hele, sniper, ty dokonce je v krytu. Wow, nejsiš ty nějaký armorovaný? Jseš armorovaný a netrefili jsme tě, ale zrušili jsme ti kryt. Okej. Tak, jak ho tady máme? Můžeš tady zaběhnout. Teoreticky bys mohl. Vizo. Z tebe jsme neudělali ještě toho mutantíka. No příště. Další. Ale ne. Jako vážně? I've got this. Jako vážně? Okej. Pushing to the limit. Dáme mu tady znamení smrti. Trefil jsi to? My jsme mu zničili vybavku, no výborně. No, to se to nemusí trefit, tak bychom tam hodili granát. Bech. Tak. Má pažičku zničenou. Blbě, že máš 29 života, jako. Tak. Tam nedostaneš. Přesun. A my máme tady chlapíka, co nemá munici, jak je docela vtipný, no. Co málo munice má, jo, ale nemoc. Když půjdu sem, jak moc můžu střílet? Finger on the trigger. Na houby. Tak nic. Tak nic, ale má virovou tu. Dobrá, dámy a pánové, dáme si další tah a tam si to uložíme. Respektive tam se rozloučíme, tím pádem si to uložíme, rozumíme si, jo. Okej. Dobře, tohle jsou naši kamarádi. Super. A něco trefili, což je taky fajn.
Ale, husa. To je blbec! Nákaza bude problém. Nám ti kluci totiž spanikaří. Okay. Ten je down. Ten jako vykrvácí postupně. Štít, to jsem viděl. Nanite intervention requested. OK, ty jsou další pandorané. Tak jo! Já si myslím, že co, jak až teda tady na tohle, no. Protože příští kolo panikaříme 100%. Což je pěkně na houby. Každopádně, díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase, čau!